na challenge. Máme tady další challenge. Já budu jíst bramboru a jajčka. To není dobrý. No jo, ale to je docela malé. No to je jajčka. Fuj. To je horší. Že vyžerou modelky, když se chtějí vyplet? Ty vole. A já myslím, že to perníku. Lepší než brambory z jídel. Proč jsme nedělali kečup? Protože děláme vajčku. To je to hnusný. Jo. Co se ti dělají? Co se ti dělají? Nechce, ale fuj, ty se líbí. Ale To je hnusný. já se pobleju. Já se pobleju. Ten první šok je hnusný, ale že mi to prostě než do počítače. Pojďte řezu. Já se pak bojím. Dej to na rychle. Ty vole, fuj. Já to říkala. Tam Ty krávo, fuj. je to hnusný. Takže budu na můj brambor. Ne, tady. A nebo jo. Fuj. Ale to by tam bylo taky můžeme. Ne. To je divná. Já. Ty máš to říkat s tím masocem. Tak pojď až sem. Pojď tamhle. Počkej. Fuj, brambora. Eda dělá bramboráky. Ale nechtěl jsem mi bylo celý dobrý. No, ok, no. Máte rychle, prosím. No, jsem to Ale nebylo to tak hrozný. ještě ti to chybí. To strč do huby, Peťo, a rychle. Ještě máme trošku. No, jenom měl jsem 69. Jo, my si nám ukázat ten hnusný energie dá. Dvence. Jo. Počkej, Peťa, musí dojít 3, 2, 1. Potato. Vánočů je roku, já vycházím hulavu. Nejsem to vidět teraz? Já jsem takže Peťa se poblila po bramboře. Ta brambora byla poškozená, byla plesnivá. Jo, no, půlka byla ty brambory plesnivá. Příště. No, takže to byly potatoes, dobře. Péťa se poblinkala a my jinak v pohodě. Tak čau.